Chceme prodlužit naší oblíbenou akci, jako nás již po desáté. Odstartovali jsme ji právě dnes na Giving Tuesday. Díky projektu Čtení pomáhá, mohou pomáhat i děti. Pokud přečtou knížku a na stránkách www.čteniepomáha.cz vyplní test, získají 50 korun, které mohou věnovat na sběrku pomoci dětem. Čtěte, protože čtení vás přenese na všechny místa ve světě, do všech možných dob a krásně to rozvine vaši fantazii a vy se budete moct stát, čím chcete a zažít, co si přejete. Nikdo není lepší kameramán a filmař, než je vaše fantazie. Když čtete, tak vám běží současně v hlavě ten nejlepší film, protože si ho natočíte sami. Čtěte, je to krásný a dá se to dělat všude. Děti, určitě čtěte, když budete víc číst, tak budete mít větší slovní zásobu. Držím palce. Znamená zažít pořádný dobrodružství s bezpečí svého pokoje.